Můžu jenom poprosit jim cokoliv říct, jenom na vyzkoušení zvuku. 1, 2, 3. Já jsem hledal nějaký slušný slovo. Ahoj Spartani, vítejte u 5. hokejového podcastu Spartanských novin. Hokejových dílů u nás nevychází tolik, ale to více si dáváme záležet na výběru hostů. Dnes se setkáváme přímo v Olešovicích s hlavním trenérem HCS Josefem Jandačem. Zdraví také Honza Šťastný. Ahoj. A Vláďa Dobrovolný. Ahoj. Jinak oslovení Josefe Pepo. Jak... To je jedno. Dobře. To by si musel zvykat na to týkání. Já taky, no, to mi nepůjde přes. Jestli jsme si udělali dobře přípravu, tak tohle je možná váš úplně první podcast. Jak obecně vlastně sleduješ práci novinářů, jestli třeba někdy si pustíš podcast, nebo jak často čteš články, nebo jestli třeba radši si držíš distanc od novin? Upřímně já to moc nesleduju. No. Jako dříve třeba jo, ale jako dříve řekněme třeba když mi bylo 30 nebo takhle nějak v tomhletom věku, ale potom postupem času, já vlastně když jsem byl v Budějovicích, tak tam jsem tak nějak jako se to naučil jako úplně odbourat, aby jsem měl jako čistou hlavu, protože tam kolikrát byly takový ty různý rady a návody, jak by se měl hrát, kdo by měl s kým hrát a podobně. A mě to trošku svazovalo, odvádělo mě od takový ty mý jako myšlenky a nebo ty mý představy a od té doby jsem to prostě odboural a snažím se to jako nečíst. Samozřejmě není to úplně o tom, že by se ke mně nic jako nedostalo, když jsou třeba nadpisy, jo, nebo jako když člověk jako si prochází nějaký zprávy nebo něco, tak nebo hledá informace na těch sportovních nějakých stránkách, tak tam třeba když je nějaký nadpis nebo něco, tak to jako to mi jako asi nějakým způsobem neuteče, že když si člověk přečte, ale jinak to moc nesleduju. Když jsme u té komunikace, tam se zažil jsem tě několikrát na tiskové konferenci, už vlastně hodněkrát, tak jak vlastně tohle to bereš? Protože jsou trenéři, kteří to berou jako, že prostě součást toho té práce, takže tam teda musí, a pak jsou trenéři, kteří si to i vlastně jakoby užívají. Tak která sorta se, nebo jsi někde mezi? Spíš si to neužívám, jako když nemusím, tak nejdu. No, je to, já vím, že to je jako nutný, nebo že to je jako součástí té trenérské práce. Vyhovovalo mi to loni, když jsme se jako pravidelně střídali s Milošem, tak to bylo dobrý. Miloš to měl úplně stejně nastavený, takže vždycky jsme to dělali jako po dvou zápasech. Pak do play-off jsme museli na jedno kolo jeden, na druhý kolo druhý. Že jsme to jako si rozdělili a je to jako, mě to vyhovalo z toho důvodu, že jak toho není potom hodně, tak člověk potom třeba na těch tiskovkách má daleko větší trpělivost na různé otázky nebo dotazy a podobně, ale jako když jako bych měl chodit pravidelně na každou tiskovku, tak samozřejmě to respektuju, musím, když je to také nařízený nebo pro ty hlavní trenéry, ale my jsme to oni měli rozdělený díky tomu, že jsme teda měli stejné postavení a vyhovalo mi to, no. Takže jako říkám, nevyhledávám to, ale respektuju to. Já si tě pamatuju na několika tiskovkách, že vlastně tvoje odpovědi jsou takový bez kliše, jsou i docela někdy ostřejší, hlavně na výkon Sparty nebo nějakých jednotlivých hráčů. Myslím si, že tohoto se vlastně jakoby líbí novinářům, protože právě oni nechtějí ty kliše, že jo. Ale taky často můžou hledat, když to řeknu senzaci, nebo chytit to slovo a potom to vypíchnout. Dáváš si třeba na to nějak pozor, nebo máš nějakou takovou špatnou zkušenost? Ale jako vím, že třeba určitě jako takový ty nudný a šedý odpovědi, tím spíš, jak je to dneska všechno přesycený, tak vždycky takováhle osoba je vděčná, že jo, která přijde na tiskovku a umí to tam nějakým způsobem rozparádit, rozčísnout a některý trenéři jsou tím pověstný, že jo, některý trenéři si připravujou odpovědi a mají normálně noty na tiskovku, jo. Tak to já nikdy nemám, nikdy jsem si to nedělal a myslím si, že ani dělat nebudu. Spíš jako spontánně reaguju a reaguju na ty otázky,
Takže jsou samozřejmě novináři, kteří tak jako novináři mají zařazený trenéry do různých škatulek, tak já mám stejně tak ty novináře zařazený taky do různých škatulek. Takže vím, kdo třeba je jako v pohodě, nebo že nechce nějak ublížit, nebo a vím, kdo cíleně jako hledá ty senzace, nebo kdo jako rejpe a podobně, nebo takhle vím, tuším. Jo, takže i na základě tohle toho. No. Někdo prostě chce ty kontroverze a taky už vím, nebo tak nějak mám jako určitý obrázek o tom, kdo je schopný napsat solidní článek a kdo prostě hledá jenom nějaký jako rejpání. No. Jak třeba zvažuješ, třeba jak moc skritizovat nebo pochválit hráče na tiskovce, protože předpokládám, že hráčů se to potom dostane nějakou třeba i zprostředkovanou cestou, že to novinář třeba je trošku pozměněn po té cestě, tak jakou s tím tím máš zkušenost, jestli třeba se spíš bráníš, jako by ty konkrétní jednotlivce zmiňovat, nebo jestli třeba se toho nebojíš? Toho se nebojím, jako já si myslím, že když třeba, já nevím, jako vždycky vyhrává a prohrává tým, jo, nebo jako ještě jiný pravidlo, že vyhrává tým a prohrává trenér, ale jako když někdo odvede opravdu dobrý výkon a myslím si, že se snažím spíš jako třeba i pochválit hráče, který nejsou až tolik vidět, jo, protože ty hráči, kteří dělají černou práci a nejsou vidět úplně jako třeba bodově, tak to se potom snažím já tyhle ty kluky třeba i pochválit nějak, ale spíš to dělám nějakým citem, jo. Když vidím, že třeba to mužstvo podržet, pochválit a neopak, nebo naopak prostě občas hodit nějakou kritiku, jako ani ne jako na ty jednotlivce, jo. Já si myslím, že spíš tyhle ty věci je lepší říkat v kabině, než abych já na někoho házel nějakou vinu nebo nějakou kritiku jako do novin, to se mi moc nechce, ani jako to nedělám, jako tu pravdu vždycky se musí dozvědět od trenéra v kabině. A to si myslím, že jim říkám. Dokážu těm klukům říct i po vyhraném zápase, že ten výkon stál úplně... No, teďka jsem hledal nějaký slovo. Jako, jo, tak jestli to je to, prostě ten výkon, že byl špatný, jak to ty kluci uslyšejí i po vyhraném zápase kolikrát, a myslím, že to i vědí. A nebo naopak prostě ten zápas, který se nepovede, nebo byl odmakaný, tak aspoň prostě i třeba ta pochvala, že jsme to odmakali, ale bohužel třeba soupeř byl lepší. Jo. A jako říkám, tohle z toho na té tiskovce kolikrát nezazní úplně jako pravda. Vy jste si vlastně hokej, nebo ty jsi si nejdřív hokej zahrál, potom si relativně brzo skončil a stal se z tebe trenér. Vlastně už 26 letech, jestli dobře počítám, doufám, že jo, a hnedka to byla Korea, tak jaká tohle vlastně byla zkušenost, jít takhle hnedka v mladém věku do takovéhle země, která přece jenom, teď je to možná trošku jiný, hrál na olympiádě a tak dál, ale jaká to byla zkušenost? No, ono to trošku je jinak, jo, já nevím, jak máte tyhle ty informace a ani nevím, jako, já nevím, jestli jsem se o tom někdy pořádně bavil, jo. Ale tady to moje angažmá nějaký první nebylo ani pořádný jako angažmá, to bylo, já jsem vlastně začal, já jsem ani nekončil jako hráč, já jsem tenkrát měl jedno zranění za druhým a když pak to vypadalo, že by už to mohlo být dobrý, tak pak někdy v létě jsem si, nebo někdy v této nějaké době podobný, jsem si utrhl břišní sval a bylo to zranění na dlouho. No a takže celý podzim jsem byl takovej v nějaké rekonvalescenci. Do toho jsme měli takový jako rodinný trable, kdy moje sestra vážně onemocněla a měla dva malý kluky, z toho jednoho 3 měsíce, takže a druhýho 2,5 roku, tak o toho jsem se staral já. A nebo pomáhal jsem samozřejmě, jak se dalo. Takže mi to malinko jako i trošku, nebo nám to pomohlo celkově v té rodinné situaci. Ale potom tam byla situace, to jsem byl v Berouně, když se hrála ta první liga a tam to bylo tak, že byly nějaký problémy prostě s hlavním trenérem. A tam většinou byli ty starší hráči, třeba 30 a veš, kteří měli za sebou nějaký už extraligový. Většinou to byli takový ty buď Kladeňáci nebo tady z Prahy hráči, kteří prostě už nehráli tu extraligu a šli třeba do první ligy to dohrát. A mladí tam tenkrát vůbec žádný nebyl. Já jsem byl jako nejmladší. A oni tím, že jsem já dodělal školu a dělal jsem na učitelství a trenérství dohromady,
já jsem nějak neplánoval, že bych jako trénoval, neměl jsem to nějak v plánu. Ani jsem nevěděl, jako proč jdu. Já jsem šel na tu sportovní školu hlavně kvůli tomu, abych se vyhnul vojně, jo. Takže jako nějaký představy o tom, co chci dělat, čím chci být, jsem neměl. Prostě, jo. Tím, že mě ten sport bavil a jako blbej jsem úplně nebyl, takže jsem prostě šel na tu vysokou školu, dodělal jsem ji v nejkratší možný době a když jsem ji dodělal, tak potom přišla ta nabídka, že ty hráči nějak prostě nechtěli pod tím trenérem hrát, nevím, co se tam někrát stalo. A tenkrát mě oslovil starosta města v té době Besser a manažer byl Drda s tím, že abych to jako dotrénoval, že jsem jako teďka to vystudoval, hrát stejně nemůžu ještě, takže jako ať se tam postavím. No a já to jsem samozřejmě odmítnul, to bylo někde na Mikuláši, to se mi nechtělo. A pak jsme byli na nějaký vánoční večírku, tam jsme si trošičku dali něco do hlavy a ty kluci starší jako řekli, ať se toho nebojím, že mi jako v tom pomůžou. A no a tak vlastně to začalo. Takže jsem nehrál vůbec a dotrénoval jsem tu sezonu. Takže někdy od Vánoc jsem trénoval jako hlavní trenér tu, a byl jsem jediný na městě asistenta. A dotrénoval jsem tady ten ročník. Mm-hmm. A tím, jak jsme vlastně ještě někdy na přelomu března, dubna trénovali. My jsme tenkrát měli se svazem, Beroun měl podepsanou a byla tam ještě půlka Kladna jako takový sparring partner holandské reprezentaci, která se připravovala na mistrovství světa skupiny B, tak já jsem jako připravoval tady tenhle ten tým, který jsem potom trénoval proti těm Holanďanům. A mezi tím Berouně byli na soustředění, taky to mě domluví přes svaz, tým Korejců, který se připravoval na nějaký jejich finále v Koreji. Měsíční soustředění, kemp, druhý ten tým byl někdy v Kanadě a tady byl domluvený nějaký trenéři, já vím, že tam byl nějak Franta Pospíšil a Kaberle a nějaký takovýhle ikony, ale prostě nikdo tam nebyl, tak oni trénovali prostě sami a měli jedno cvičení prostě za 2 hodiny, nic neměnili, vůbec jako polehali s tím, že je tady někdo povede a nikdo je nevedl, tak potom nějak po nějakých dnech požádali mě, jestli bych já je netrénoval, no tak já jsem měl po našich tréninkách volno, tak jsem byl do toho žavej natěšený, tak jsem je taky trénoval. No a oni mě tam potom pozvali na to finále, tenkrát jsme tam jeli s Leošem Gudasem ještě. A podařilo se to vyhrát proti ním, jako to finále. Oni byli jasný favorit a na základě tohohle toho, samozřejmě to tam bylo pro ně sláva, úspěch a tak dále. No a já jsem toho trošku využil, založil jsem si tam nějakou hokejovou školu, kterou jsem tam měl nějakých třeba 9 let. Takže se tam třídavě jezdil, nebo oni jezdili sem a já jsem si tímhletím jako trošku i finančně pomáhal, protože tenkrát to trénování bylo za opravdu pár korun. No. Takže a já už jsem tenkrát začal trošku podnikat a už to jako nevěděl jsem, že se budu živit, jako, nebo že to budu vůbec dělat nebo na takovýhle úrovni. Takže takovýhle začátky byly a to moje angažmá jako v té Koreji bylo vyloženě jenom toto. A pak už další byly jenom buď univerzity nebo ty high school a to jsem měl třeba takový tréninkový kempy, buď jsem měl já tam, anebo oni sem a takhle to prostě třídavě šlo nějakých třeba 8-9 let. Pak už jsem na to neměl čas ani chuť, ani energii, narodili se děti a vždycky jsem to jako zorganizoval a dal jsem tam třeba jiný trenéry, který měli možnost jednak se podívat třeba do Koreje a jednak si i něco přivydělat. No. Takže to je celý vlastně v podstatě teďka nějak asi napřímo vysvětlený vůbec, jak je to spojení s tou Koreou, protože já potom ten další rok normálně jsem pokračoval jako trenér Berouně dál. Mm-hmm. To bylo dlouhý, co? V pořádku, jsme to dobře vysvětlený. Wikipedia, špatný zdroj, očividně. Potom teda posun, nebo potom jste trénoval Liberec, se kterým jste se dostal do extraligy, to stejný s Českýma Budějovicema. Ano. Máte mimo jiné třeba zlato z mistrovství 2010 jako asistent. Jsou tohle vlastně odpovědi na nálepku, kterou jsem si všiml, že je mezi fanouškama, že jste trenér bez vítězství, bez titulu. A ještě mám podotázku na to, jestli je tady teď aktuálně na Spartě někdo, kdo si právě přeje víc vyhrát titul než vy, abyste těmhle těm lidem ukázal, jak jsou ten kdo. No, jako já vím, že to takhle někdo prostě vám vždycky něco tohleto přidělí a je to ve své podstatě pravda, že jo? Takže já jako tady titul extraligový nemám. Takový ty dva postupy s tím Libercem a Budějovicama byly pro mě jako doživotní zážitky. Myslím si, že kolikrát je to daleko víc emotivnější
než třeba tu extraligu vyhrát, i když říkám, to je diskutabilní, protože jsem to nikdy nezažil. Ale jako co se takhle bavil třeba s těmi některýma trenérama, který to měli takhle, tak taky jako spíš jako takový ten pro toho trenéra ten emotivnější zážitek je víc třeba jít ze spoda nahoru. Protože ono to je spojený s tím klubem a s tím vedením a s tím vším. Protože ono, když třeba prohrajete finále, tak žádná tragédie se úplně nestala. Samozřejmě jste naštvaný krátkodobě. Nebo já každý to má nastavený jinak. Já jsem naštvaný do dneška, ale jako myslím tím, jak jsme prohráli tady jako s Libercem. Ale prostě nějak to urvaný čas a jako úplná tragédie to asi nebyla. A když vy nevyhrajete s tím týmem, který má tu ambici nebo má tu chuť postoupit do té extraligy a zaradit se mezi ty nejlepší, tak je to potom jako úplně skok někam jinam a když se vám to nepovede, tak nikdy vlastně nevíte, jestli se vám to ještě jako povede, že ta konstelace už nikdy nemusí nastat a jako ten klub zase jde úplně někam jako dolů nebo tam, kde třeba byl. A ta šance, jako, že hrát konečně tu extraligu je hrozně blízko. Já vím, že ten Liberec tenkrát jako, to neměl ani v plánu ten první rok, spíš ještě ten druhý rok a ono se to povedlo hned ten první rok a byla to obrovská euforie. Jo. Celá ta sezona byla taková jako zvláštní a pro mě nezapomenutelná. Nešli jsme tam úplně jako favorit, hrdykrát jsme porazili Kladno v baráži a naopak potom zase s Budějovicema. To bylo trošku jiný v tom, že tam jsme měli hráče, kteří v tom lockoutu byli výrazní, jak to byl Vence Prospárek, Dvořák, Standoneckář. Takže to byli hráči, který Radek Martínek, který měli, že jo, to byli NHL hráči. A s nima nepostoupit by bylo špatně nebo škoda. Že jo. I když jsme nevěděli do poslední chvíli, jestli NHL se rozjede nebo ne. A potom díky tomu, že se nerozjela, tak ty Budějovice měli velkou šanci. I když jsme taky měli na mále, jo, v semifinále proti Chomutovu, tenkrát jsme měli obrovskou marotku, měli jsme nějakou chřipkovou epidemii, hráli jsme to na 2,5-5 kolikrát, hrálo se na 3 vítězní zápasy. Prohrávali jsme 2-1, hráli jsme v Chomutově prodloužení, jo, oni nastřelili tyčku nebo 2-1 tenkrát, pak jsme mi dali gól. A pak v rozhodujícím zápase v prodloužení jsme dostali přesilovku 5-3 a vyhráli jsme, postoupili jsme do finále. Takže to nebylo úplně jako jednoduchý, jo. Ale říkám, proto prostě, když si to člověk jako projde a šáhne se i v tomhle tom na dno a i pro ty hráče, kteří měli NHL kariéru rozjetou, tak do dneška na to vzpomínají a bylo to hrozně těžký pro ně. Ačkoliv měli těžký zápasy, mistrovství světa, Stanley Cupy a NHL zápasy, tak ono to není úplně takhle jednoduchý v tomhle tom. No. A co se týká té extraligy, tak pochopitelně bych hrozně rád. Ale jako, že bych se na to až tak jako upínal strašně, to ne. Já si myslím, že jsou věci, které člověk může jako ovlivnit a ty, když ovlivní, tak má zamet jenom před vlastním Prahem. Jako jo. Myslím, jako ovlivní jako tak, jak má, tak, jak se mají ovlivnit. Ale jsou věci, které se ovlivnit nedají a je to mezi nebem a zemí a to nemá cenu tady rozebírat, jaký drobnosti je potřeba k tomu, aby ten úspěch přišel. A na tu podotázku jako najít někoho, kdo má větší hlad a motivaci vyhrát se Spartou titul, tak si myslím, že nikoho jiného na světě nenajdete. Řekněte mi jediný jméno a já vám to okamžitě vyvrátím. Jo. Máte nějaký? Ne. Já bych řekl sebe, ale já se to nepočítám. Takže. Ne, samozřejmě mám obrovskou touhu, ale nemůžu jako... Musí být kontrolovaná ta touha, jo, protože pochopitelně jednak je to strašně daleko ještě. Jednak tady už bylo víc těch pokusů, které dopadly různě. Já třeba jako moc nemám rád spíš než tohle, nebo nějakou tu nálepku a tohle, tak moc nemám rád takový to jako spíš, jako že, já nevím, teďka jsem třeba dělal Media Day minulý týden, nebo kdy to bylo, nebo v pondělí, nebo někdy, já nevím, prostě někdy teďka. A tam bylo, že co stojí za krachem, jako, v té loňské sezóně, že jsme vypadli s Libercem. A je to nazvaný jako krach. Jo, a teď mně to přijde jako, do prdele, co to je za krach, tyhle. My jsme skončili třetí, vyhráli jsme prezidentský pohár a po těch, já nevím, kolika 5 letech, nebo vlastně, když já jsem odešel tenkrát z toho prohraného finále, tak mám pocit, že pak Sparta vlastně neuhrála jedinou medaili a všechny vlastně playoffy prohraný. Tak si říkám, tak jako, že to zase až tak špatný nebylo, ne? Tak jako nějaký stříbro nebo bronz, který se tady uhráli,
Teďka, když jsem sem přicházel, to bylo taky po nějaký sezóně, kdy se hrál play-out a ta situace tady vůbec nebyla jednoduchá. Ty moje angažmá tady probíhaly pod různýma majitelama, vždycky tady ta situace byla různá. Docházelo k různým obměnám kádru nebo prostě k nějaký, jako kolikrát nebylo takový úplně stabilní prostředí. A jako Sparta celkově není jednoduchá, ale tohle to k tomu ještě, tak si říkám vždycky nějaký aspoň výsledek, něco se uhrálo, i když jako ne ten kýžený titul. A pak jako, když jsem tady nebyl, tak se to samozřejmě sledoval dál. Pak jsme se vrátili, nebo já jsem přišel, že jo, s Milošem sem a aspoň byl zase aspoň něco, jako jo. A já si to teda hrozně cením, protože si myslím, že potom vždycky jako zpětně, když si člověk ohlídne, tak jako jo, my jsme byli samozřejmě vytočení, naštvaný, jako, že jo, letos konečně, každý rok, ale letos konečně, už to přijde. No ale když potom člověk si ohlídne, říká, no tak do prdele, aspoň tam je medaile, aspoň tam je prezidentský pohár, aspoň tam byla slušná hra. Tak ty roky předtím zase na tohle to byli chudí, tak co je to za krach? Jako mně to přijde jako trošku jako nefér. To je právě ta otázka, která nevím, jestli je cílená, nebo jestli je nějaká zmatená, nebo nepřipravená, ale mně to teda jako nepřijde úplně jako, že by prostě to byl krach. Všichni víme, že jsme chtěli jít dál. Byli jsme kousíček, možná daleko, já nevím, ale posrali jsme to samozřejmě v těch dvou zápasech prvních a víceméně pak jsme navázali ten poslední zápas, aspoň tu první polovinu, stejně tak jako na ty první dva zápasy, jo, tím výkonem, ale vysvětlení nebo něco, hrabali jsme se v tom furt, ale úplně přesně jako přesnou odpověď a příčinu vám neřeknu. No. Ano, teď nemluvím o té minulé sezóně, ale o těch sezónách předchozích. Samozřejmě, jak jste říkal, že to tady, že Sparta je komplikovaná, jsou tady různé věci, ať už to byly majitele a tak dál, tak to samozřejmě to jsou detaily, které samozřejmě normální fanoušek běžný neví. A proto vlastně hodnotí jenom tak, že prostě to je ta moje Sparta a Sparta musí být první. A jakmile není, tak je to neúspěch. A už se vlastně jakoby nepídí po tom, co to způsobilo, že ten úspěch tam není. Já si pamatuju tu play-out a to pro mě byla vlastně asi nejhorší sezona, co vlastně tady na Spartě vůbec chodím. A nešlo ani tak o to, že to bylo to play-out, ale ta hra. To jako, už se o to nechci otírat, protože ten člověk tady není a tak dál, ale prostě to bylo pro mě hrozný. Ta loňská sezona pro mě bylo důležitý, že ten tým, já jsem tam viděl ten tým, viděl jsem, že, nebo mám to štěstí, že se ke mně dostanou nějaké informace, takže vím, že spousta hráčů hrálo se zdravotníma problémama, s rodinnýma problémama, to jsou věci, které se ven nedostanou, je to samozřejmě v pořádku, přesto škoda, jak jste říkal těch prvních dvou zápasů, ty byly zlomový, ale potom ten zbytek, to byla nádhera a člověk to prožíval neskutečně a fandil do poslední chvíle a potom ještě podtržený tím backstagem, co tady nahrával PR oddělení, pro mě neskutečný zážitek. Ale musím říct, že zároveň i to vlastně ve mně vygradovalo, protože jsem viděl, co ten tým umí. Teď tady ta kostra zůstala, přišly další posily a teď mi očekávání úplně stejný jako loni. A to je ten titul. Já teda musím říct, že za ty roky, co jsem tady, tak jako jiný očekávání tady ani nikdy jinde nebylo, ačkoliv ty podmínky k tomu ne vždycky úplně byly. Jo. Protože já nechci být alibista v tom, že budu vyjmenovat příčiny, proč se něco nepovedlo. Protože to, co jste zmiňoval, to je pravda. Jo, to je to, co jsem i říkal, jsou věci mezi nebem a zemí, které neovlivníte. To, že někdo má jako vážný osobní problémy nebo rodinný problémy, jo, jak to nazvat, prostě to je prostě věc, kterou neovlivníte a jestli to ovlivní toho hráče natolik, že prostě nemůže podávat výkony nebo vůbec nehraje, takže to může potkat kohokoliv a schovávat se za to mi přijde jako dneska už vím, že už tohleto nemůžu jako dávat za nějakou, já nevím, jako jestli ani ne jako výmluv, ale prostě nějaký jako fakt, jo? Nebo že se mám zranit klíčový hráči, nebo že hrajou hráči s různýma zraněníma, tak prostě to může potkat i toho soupeře naproti, moc se o tom nemluví, pak to prostě skončí a jde se dál, jo, ale jako ty příčiny jako to, že já nevím, letos to ani tak nebylo, jako to, ty zranění nějaký samozřejmě jsou, ty disky tam nějaký jsou, ale třeba když jsme hráli to finále s Libercem, tak tam jsem přesvědčený, že bychom měli zdravý tým, že jsme to vyhráli. I když ten Liberec měl luxusní sezonu a měl výborný hráče, jako jo, to musím říct, že jako když si vám vlastně dneska ty hráči, co to vyhráli, kde vlastně jsou všichni, jo, v porovnání s těma našima hráčema nebo s tím naším kádrem, tak si myslím, že ten Liberec dneska jako na hráče to vidím jako trošku ještě jinak s odstupem. Oni fakt to mužstvo měli dobrý, silný,
A prostě nás potom, i když ten sérii jsme měli rozehranou, jo, bylo to 1-0, 2-1 pro nás. My jsme domácí zápas, který jsme nezvládli, který oni nás potom přehrali 2-2, ale za stavu prostě 2-2 jdeme tam a tam jsme ten zápas vůbec neměli špatně rozehraný a mohlo se to naklopit na naší stranu. Ale to už jsme měli takových zraněných hráčů, že prostě to tady jako vyjmenovávat, že s námi jezdili dvářci doktoři, kteří to museli nějakým způsobem připravit, opíchat různý kotníky, kolena a podobně, aby vůbec mohli nastoupit. Třeba, já nevím, Petr Kumstá, ten vydržel jenom třeba třetinu a půl, ten chodil normálně v oberlích, že jo. Čajkovský hrál, měl tři zlomený žebra a takový, jako jo, pak prostě už nemohl, že jo, nebo něco, jo. Tak zkrátka, těch hráčů, kteří tam měli ten handicap, bylo hodně. Liberec, ty měli třeba dva vyražený zuby, jo, ale jako, prostě takhle to je. Ale ono samozřejmě potom, jako když se podíváte po tu pokličku, tak ty příčiny, nebo to, ten třeba ten nepostup, nebo to, že nevyhrajete tu sérii, si můžete zhodnotit jakkoliv. Jo. A myslím si, že poplno věcí zůstává jako uvnitř. A ten fanoušek se to kolikrát nikdy nedoví, jsou jenom takový nějaký dohady, spekulace a podobně. A vždycky se to hodnotí jenom podle toho, vyhrál si nebo si prohrál. Jo. Ale já už jsem si tady do toho zažil poměrně hodně. A kolikrát třeba já někdy vyhrál sedmý zápas, já jsem ještě nevyhrál nikdy sedmý zápas a nevím, jako co to je, ale třeba když se vrátím zpátky k tomu prvnímu, tak já jsem tenkrát přišel po té sezóně, kdy se tady hrál ten play-out a ta Sparta neměla pomalu hráče na úprku, všechno to bylo takový nějaký divný a my jsme to pak nějak polepili a s tím mužstvem, který si myslím, že nemělo na to, aby vyhrálo základní část, tak vyhrálo základní část a upletlo se na sebe byč. A pak šlo na Brno, který bylo velice silný, bohužel měli jako, nebo bohužel, u Brna není nikdy bohužel, když hrajou špatně. Ale oni potom, že jo, přešli přes kolo, před kolo Kladno 3-0, rozehraný, oni si splnili svoje, šli na favorizovanou Spartu a mohli jenom získat. A my první zápas, Kučný hned třetí minuta odešel, Kočí ve druhém nebo třetím zápase odešel. Hanzlík měl tenkrát dráty v rameni, ani neměl hrát, nebo ten Angel Krstev měl taky nějaký. Prostě najednou nám vypadla obrana a bylo to podobné, jako jo, že vlastně najednou hrajete bez hráčů, který vám normálně hráli a hodně se to jako rozsypalo. A další sezonu potom jsem šel do Lva, pak byla ta výměna jako Sparta Lev a já jsem přišel někdy v listopadu před Karelou do Sparty a Sparta byla poslední. A s nějakým odstupem 7 bodů, jako jo, to prostě to byl stav taky jako hrozný, jo. A najednou zase jdu do Sparty s tím, že teď sezona předtím špatně, teď ta sezona nevím, co se dělo špatně. A teď jsme to vytáhli na nějaký 4., 5. místo a na horší vzájemný skóre s Třincem jsme hráli 7. zápas v Třinci, který jsme prohráli, jo. A přesto a hodnotilo se to jako neúspěch. Je to jasný, jo, Sparta prostě, my jsme pak jeli, my jsme tam nakopli, ale prostě v listopadu jsme byli poslední, jo, byly tam problémy s golmanama tenkrát, jako velký problémy, že jo, pak nastoupil vlastně na ty zápasy Melicherčík, já nevím, jestli si ho jako pamatujete toho kluka, jo, ten byl nervózně jako prase na něj, ten Třinec střílel ze středního pásma, protože každý puk vyrážel, jo, ten se klepal chudák. Jo, takže prostě tady bych to mohl jmenovat jedno za druhým, pak nějaký ten sedmý zápas tady s Brnem, kolaps ve druhé třetině podobně. Samozřejmě, že mi to hrozně sere, jo. Ale věřím tomu, že se to jednou zlomí. No. A jestli budu mít to štěstí, že tady u toho budu já, nebo prostě někdo jiný, přál bych to Spartě. Ale teď já na to odpovídám na tu podotázku, že bych to přál i sobě, kurva, za ty roky tady. Já bych si to napsal taky. Já se zeptám, tady už padlo jméno Miloslava Hořavy minulou sezónu, jak moc specifická věc to je, když jsou dva hlavní trenéři, je to úplně jiná věc, nebo je to vlastně hodně podobný a třeba asi se nemusíme malovat, že úplně na všem jste se 100% zhodli, tak jak třeba jste řešili konflikt, když nějaký byl, nebo nemusí to být vlastně konflikt, ale třeba rozdílný názor, kde jste třeba byli dál od sebe. Ono, já teda musím říct, že já vlastně, když jsem do toho šel tenkrát, protože mě tenkrát oslovil Jarda Hlinka, to bylo o tom, když jsem byl po té sezóně z Ruska. A já jsem jako opravdu chtěl mít celou sezonu jako pauzu, jo? Že jsem si fakt chtěl jako odpočinout, protože jsem měl poměrně za sebou těžký štace, ať už to byla, já nevím, když to vezmu i v těch Pardubicích, to nebylo úplně jednoduchý, ale potom tady byla nějaká situace, Sparta, Nároďák, pak Rusko a jako, tak jsem si říkal, tak si fakt jako odpočinu. Myslím si, že mi to jako docela pomohlo.
A pak ten závěr prostě nějak jsem se nechal překecat. Jo. Jako, jednak teda s Milošem jsme se neznali, ale sešli jsme se, řekli jsme si jako asi jaký nějaký představy, co jako hlavně hokejové představy. Taky samozřejmě, že jsme se znali, jako že jsme se třeba potkali nebo tohle, ale jako nikdy takhle, jako že bychom spolu měli dělat, nebo že bychom se bavili takhle úplně dopodrobna o hokeji, tak ne. A prostě taky dáváte na ten osobní pocit, jo, jako z toho setkání, že vidíte, že ten chlap je úplně v pohodě. V hokeji toho ví samozřejmě spoustu, hrál to, trénoval to. Takže jsme si řekli jenom spíš ten pohled na ten hokej, aby jsme neměli úplně rozdílný. No a pak já jsem si bral nějaký čas jako na rozmyšlenou, jestli teda do toho vůbec jít nebo nejít. Pochopitelně takový to jako, že jdeme jako na rovinu postavený, tak já v té době jsem neměl problém ani jako dělat asistenta. Protože ten Miloš vlastně byl oslovený tady od kluků. Teď ani nevím, jakým souběhu, jestli byl první nebo druhý, nebo jak to bylo, já už ani nevím. Myslím si, že Miloš je prostě oslovil to nějak, mě oslovil Hlína a nějak se to jako potom dávalo dohromady. Ale já jsem jako fakt nechtěl, mě se fakt jako nechtělo. Ale pak nakonec nějak ten Hlína do mě vandroval a pak měl jako logický takový jako argumenty v tom, že ty vole jiný hrajou celou sezonu, aby si počkali na playoff, ty ho máš teďka před sebou. Jo, a tak jsem pak na to kejvnul. Samozřejmě my jsme měli naplánovat vyjelet s rodinou nějaký velký takový 14 nebo 3 nedělní. Tenkrát po první nějaký takový větší děti měli ve škole prázdniny a jako delší, takže jsme to chtěli využít na nějakou cestu do Asie. A zkusit je vzít takový poznávací zájezd. Takže jsem se z toho vlastně vyautoval. Nakonec nás toho všechny vyautoval ten covid. V tu dobu jsme to ještě nevěděli. A šel jsem teda do toho. Ta sezona bohužel jako předčasně skončila. My jsme se teda s Milošem dohodli na tom, že teda já si vezmu na starosti jako ofenzivu, on si vezme defenzivu. Když budou nějaký secí plochy, tak si prostě dohodneme, vždycky se na tom dohodneme. Když ne, tak Miloš říkal, tak když ne, tak to budeš prostě mít na starosti, tak budeš mít poslední slovo říkat. A říkám, to je blbý přeci Miloši, tak jako když to budou secí plochy, tak si to rozhodneš ty. Ne, tak si to rozhodneš ty. Takže jsme si to takhle přehazovali ten míček a cítili jsme, že se prostě shodneme. A opravdu jsme to jako dodržovali s tím, že teda jako ofenzivu třeba na starosti jako třeba složit. My jsme to samozřejmě probírali spolu. Ale Josef, ty si tam ty útočníky, tak si to tam dej, jak to cítíš. Přesilovku, jako dej si to tam, jak cítíš a to, a jak to vidíš ty, tohle. A říkám, jak ty Miloši, hele, no, jako takhle bych to viděl, no, takhle, no, nebo tam dej toho, nebo to prostě vyměň, prohoď to, nebo to, je to na tobě. A to se mi bylo já, co se týkalo jako obrané činnosti, beků, když jsem občas to porušil, když jsem tam jako šel k němu a říkám, ty Miloši, teď mi dostaneme jedinou přihrávku od těch beků, víš, takovýhle tyhle ty věci. A Miloš mi na to říká, Josef, já vím, no, já se snažím, ale jako klukům to moc nejde dneska. No. Ale Miloš zase za mnou jako nikdy v tomhle tom jako nepřišel a říkal, ty útočníci vůbec nepomáhají v té obraně nebo něco. Já jsem byl spíš takovej ten, který občas přišel a to, ale pak už jsem se taky jako v tomhle tom srovnal a sklidnil. Ale bylo to úplně super, já jsem jako byl překvapený, že to takhle fungovalo. Třecí plochy nějaký třeba nastaly, jako, a tím nemyslím, že by byly třecí plochy, že bychom se dohadovali. Jo? Spíš jsme jako třeba měli různý třeba názory asi ve třech věcech za celou sezonu. Jako, co se týkalo třeba systémových. Jo? Jako, to nebudu třeba rozebírat úplně podrobná, ale prostě byly to věci, které jsme jako, že jsme se o tom bavili, diskutovali a bylo to dobře. Říká, to není jako problém, tak to pojďme vyzkoušet a uvidíme. Jo, samozřejmě v playoffu, tam už přesto nejde vlak, tam už se to musí rozhodnout a jít a hotovo, ale bylo to jako výborný, musím říct, a další věc, co mě jako, tím, jak to byla moje první zkušenost, tak mě to teda, protože Miloš už to měl takhle s Radimem Rulíkem víckrát, jako, a mě to teda jako taky vyhovovalo, jako v tom, my jsme se střídali ve vedení tréninku, jo, a v tom, jak teda má na starosti někdo ofenzivu, někdo defenzivu a té práce není až potom jako tolik, nebo hlavně mám vedle sebe zkušenýho borce, který ho nemusím jako nějak dozorovat nebo hlídat, nebo jestli to je takhle špatně nebo správně. Snažil jsem se taky samozřejmě spoustu věcí odkoukat, protože prostě pro mě to byla zkušenost dobrá a věřím tomu, že i pro Miloše a i lidsky jsme si prostě sedli. Bylo to prostě super. Škoda, že prostě se ten Miloš takhle rozhodnul. A mě to s ním bavilo.
a překvapilo mě to, jak to jako fungovalo a i třeba směrem jako těm médiím a k tomu všemu, že to bylo rozdělení, že to člověk nemá jako vloženě na hrbu. Jo. Hmm. A, takže mě to fakt vyhovovalo a rád bych to někdy zkusil s ním znovu. No. A čekal jsi, že k tomu rozhodnutí takhle dojde, že už nebude chtít pokračovat, nebo to bylo z čistého nebe úplně? Nevím, že už se o tom docela něco jako řeklo, takže to jenom jako zopakuju. V tom, že my jsme jako neřešili tu budoucnost, co jak bude. Ale ani jsme neřešili nějak jako, že víceletý smlouvy, nebo že bychom, jako, bychom smlouvu v podstatě ani druhý nějak moc neřešili. My jsme sem přišli kvůli tomu, že zkusíme být úspěšní, pokusíme se udělat maximum a jako v žádném případě to nebylo o délce smluv nebo o nějaký výši smlouvy, ale potom někdy kolem Vánoc nebo někdy ten leden potom, když se to překlene, tak jako, že Jarda s to nějakým nás začali jako nějakým způsobem oťukávat co a jak dál, že teda by bylo dobrý nějak jako se domluvit dál na tu sezonu další. No a v tu chvíli my jsme to mezmašem nějak neřešili, my jsme furt čekali v podstatě, nebo koncentrovali jsme se na tu práci, neřešili jsme prostě, co bude, jeli jsme přítomností a hlavně u té Sparty si taky, že já jsem to říkal, za mě to je jasný, když bychom byli neúspěšní v playoff nebo něco, tak prostě se zbalím a budu dál, protože prostě to bych tady jako nestvrt něco, jako to, co tady už jste vy zmiňovali předtím, tady ze strany vedení a CR byl absolutní klid, jako v tomhle směru řekli, nekoukejme se na to, jestli to bude takhle nebo jinak. Jo? Pojďme prostě, musíme taky nějak jako i tomu, že to na příští rok tvořit nebo do dalších let. A... Takže Miloš v tu dobu už jako naznačil, že jako nebude. Ale my jsme tomu nepřikládali takovou váhu, spíš jsme se jako snažili potom nějak jeden nebo druhý nebo třetí, ať už to bylo to nějak Lína nebo já, na něm jako trošičku jako dělat ve smyslu, že hele, tak jako neblbni, pojď dál, jako fungovat dál, jo, on bude. A já jsem s ním diskutoval asi nejvíc, my jsme to rozbírali, když jsme třeba jezdili autem na zápasy, tak jsme se o tom bavili. A on mi to potom vysvětloval takovým jako tím postojem, jako proč on to takhle má, že přece jenom už není úplně nejmladší, teďka mu bylo 60 setnu. A že už potřebuje prostě taky ten, třeba tu pauzu. Jo? A má rád les, má rád přírodu a prostě nechce být jako pod permanentním stresem a tlakem neustále, takže ten to měl pak nastavený jasně, že nebude pokračovat. On měl domluvenou taky nějakou stáž ve Švédsku. Takže jako to rozhodnutí potom bylo, já jsem nejdřív si myslel, že ho jako překecáme, ale postupem času jsem věděl, že už jako nebude. A já jsem klukům řekl, že kdyby pokračoval Miloš, takže jdu, když ne, takže počkám, jak dopadne playoff. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, říkal, že ne, já to nevidím jako krach úplnej, ale počkal jsem spíš potom jako na ten, s odstupem na ten můj jako pohled na to, jestli naberu sílu, naberu chuť, ale hlavně, jestli bude zájem. A jako ten zájem jsem cítil fakt jako upřímný, tak jak ze strany vedení, nebo od Jardy, od Líny a potom nakonec od některých těch borců, který tady jako, nebo ty, jako od těch hráčů, který tady mají do toho asi co mluvit, no, taky občas. Takže tam jsem cítil obou strany, jako jak a tohle to mě jako přesvědčilo, protože když vidím, že oni měli jako chuť se mnou dál dělat a myslím si, že velkou, nebo cítil jsem to, že to takhle bylo, a jestli se mi to vedení, tak to za mě přesvědčilo o tom, že jsem teďka tady a zase neřeším, co bude dál, jestli tady budu další roky, nebo jestli to třeba nedopadne vůbec a třeba budu odvolaný v průběhu sezony, protože prostě výsledky třeba nebudou nebo podobně. Já na tohle to jsem jako připravený, ale můj jediný cíl je jenom ten jeden. Dobře si představit, že by se situace do jistý míry opakovala akorát v opačném gardu, že by si na pana Hořavu ukázal, já nevím, v lednu, v únoru, s tím, že on by přišel těsně před play-off. Jako jo, klidně, jako, proč by ne, jako úplně v pohodě. Já, jako, a je to dobrý nápad, že uvidíme, jak na tom bude, že určitě takováhle posila trenerská se vždycky hodí. Jo. Takže jednak ho známe, takže jako chlap, jako trenér parádní, takže já bych to tomu vítal. Dobrá věc. Já se ještě vrátím k tomu, jak jsi říkal předtím, že vlastně tě Sparta lákala, hlavně Jarda Hlinka, tak hrálo roli to, že to je právě ta Sparta, že to je
Já si myslím, že jsi Spartan, tak hrálo tohleto roli? No, jako tu největší roli, jako myslíš jako letos? Ano. No, jako tu největší roli hrálo spíš to, jako ten, jako že jsem cítil, že jako nejsem ten kámen, který tady jako vyloženě je ten, proč se to nevyhrálo, nebo že to dneska to vidějí ty kluci taky jinak trošku, jo, ať už to je Hlína nebo to nějak, tak to vidějí trošku jinak z té střídačky, nebo když nemají tu výstroj, nejsou ty aktéři jako hráči na ledě, tak vidějí to taky trošku jinak, vidějí jak tu přípravu, tak tu práci toho trenéra nebo trenéru. A to si myslím, že to bylo to největší, ale samozřejmě, že ta Sparta mi za ty roky přirostla k srdci a myslím si, že když to vezmu z pohledu toho sparťanství, nebo já se nechci jako pasovat do role, že jsem Sparťan jenom jako, že můžu trénovat jenom ve Spartě, jo, protože já tím, když jsem nebyl k nějaký klubový příslušnosti, jako že by byl nějaký jako vyloženě, že ale přece jenom za ty roky, co jsem tady na té Spartě, ať už ta první štace, nebo teďka ta druhá, tak prostě je to tak, no. Ta Sparta je ve mně docela jako přirostlá a hrozně rád bych to jako s ní zlomil, no. Ale musím to cítit, že jako že to je obou strany, jo, že tam je ta symbioza jak s vedením, tak s hráčema, tak to člověk jako vycítí, jo, že prostě se na to docela těším, no, bo cítím, že tam je jako dobrý klima, dobrá atmosféra a já toho já nevím, jak třeba tady, vy jste spíš takhle z toho nějakého spartianského nějakého asi jádra nebo něco, tak já prostě furt mám Spartana, jo, protože já by mě zajímalo, jako, jak dalece se měří to spartianství jako v tom srdce nebo v té krvi, jak se o něm hodně povídá a jak to skutečně je. Takže já si myslím, že to spartianství se vyvím daleko hloubš, než plno Spartanů, který třeba o tom jenom mluví. A ono jako být Spartanem a Spartanem je rozdíl. A myslím tím Spartanem jako mít to opravdu tady a tady. A než prostě ho mít jenom tak jako, že jsem Spartan, ale prostě kam vítr tam plášť a jak to zrovna fouká. Tak prostě takovýhle já nejsem. No. Já musím říct, že upřímně, i když jako odejdu, tak budu fandit dál. Pochopitelně, když bych trénoval jiný mančaft, tak budu dělat všechno pro to, abych byl lepší než Sparta. Ale to je takový ten prostě ten profesionalismus, to bylo prostě daný, tak to je. Teď jsem na střídačce toho týmu, tak udělám všechno pro to, aby vyhrál ten tým, ale to je prostě, ale jinak jako ta Sparta si myslím, že bude pro mě jako navždycky. No. Já bych se zeptal ještě na Jardu Hlinku. On vlastně loni, jestli se to dá takhle zjednodušit, byl jakoby tvůj nadřízený v podstatě, teď byl dělal asistenta. Tak jak je to zvláštní, nebo je to úplně bezproblémový a jak třeba jste si rozdělili kompetence pro příští sezónu? No ono to jako úplně moc se nezměnilo, jo, protože ten jako přímě tady ten vývoj, nebo že Jarda dělal nadřízenýho, jo, to jako já si myslím, že mám k Jardovi jako velký respekt, jako jako hráčovi, tak jako chlapovi a myslím si, že to vzájemný, že i ten Jarda jako přece jenom má a je to i cítit, že jako jsme něco spolu jako zažili a nikdo si nehraje na to, jako kdo je vejš nebo kdo je níž, jo, protože no, jedna věc je být jako sportovní úsek a druhá věc je mít zodpovědnost jako na střídačce a jako trenér, který vede tým. A navíc jsme tam byli dva s Hořákem, jo, takže jako to a bylo vidět, že ten že Jarda jako hlavně Jarda není ten, který by si hrál na nějakého jako nadřízenýho. Já si myslím, že ani v té hierarchii to takhle bylo. Je tam Toňák, je tam Hlína, oba kluci jsou v pohodě, oba jako mají samozřejmě ještě to spoustu let třeba před sebou v tomhle tom, taky jsou na začátku jakoby té funkcionářské kariéry. Takže je tam i určitý prostě taky jako se rozkoukávání se nebo učení se. Na druhou stranu mají jako spoustu zkušeností jako hráči a teď začíná ta druhá jako etapa sportovní. A je to jako s nima dobrý, jako jsou v pohodě ty kluci a nikdo si nehraje na to, jestli někdo nařízený podřízený. A co se týká letos té role, tak ona je podobná jako loni. Jo, to je jako, že jenom Jarda říkal, že se do toho víc zapojí, že víc pomůže, protože už má třeba víc zkušeností z té střídačky tam dole, takže já jsem mu dal přesilovku hodně jako to budeme dělat jako spolu. Tomáš Žamara, stejně tak jako loni Miloš má obránce, ale
cítím, že prostě musím jako víc pomoct v tomhletom. To znamená, že ten můj rozsah teďka jako je trošku větší. A ten vývoj byl takovej, že když jsme vlastně Miloš teda odešel, tak jsme hledali někoho jako vhodný, když já jsem si teda rozhoupal konečně, že budu, tak jsme začali řešit nějaký to trenérské obsazení ke mně a padaly tam různý jména a já nechci být jako konkrétní, ale nějakým způsobem to vždycky jako z toho sešlo. A taky tady bylo jako, a je tady vlastně víceméně i myšlenka jako zapojit ty jako naše Spartany, jako kluky, co tady jsou třeba bývalí hráči a dneska trénujou třeba u mládeže, tak jsou tady kluci jako Franta Ptáček, nebo Netík, nebo jo, s Žemlou už jsem taky tady dělal, nebo ten junioru. A nakonec Tomáš Mara je taky tady vlastně, jako, že tady trénoval roky mládež. Takže ta myšlenka tady byla, ale já jsem ukázal na Frantu Ptáčka, že teda Franta Ptáček nám bude jako sekundovat, ještě pomáhat taky s tou obranou hrou a pomůže nám. A hlavně taky i on se začne postupně jako zapojovat a učit se něco. A s nějakým výhledem, s nějakou perspektivou. Zatím je u dorostu, má za sebou jednu nebo dvě sezony, to je strašně málo, že ona jako to. A na druhou stranu zase má strašně bohatou tu hráčskou kariéru, takže já jsem chtěl, aby jako trénoval, aby jako někoho vedl, jako, jo? To znamená, aby si to poskoušel, ale zároveň prostě se zapojoval u Ačka. Nakonec Tomáš Amara tady trénoval jako naší v uvozovkách farmu, no to není úplně farma, ale je to jako ten zpřátelený partnerský klub v Sokolově, takže to tam vedl, byl tady několikrát na stáži vlastně, takže už věděl trošku, do čeho jde. Takže to zapojování v průběhu té minulé sezony, teda se bavím. No, takže pak nakonec ve finále to dopadlo na Tomáše, protože má něco otrénováno, trénoval ty naše kluky na té farmě, tu Spartu zná a Franta Ptáček bude v průběhu potom té sezony, protože teď je ten objem velký, samozřejmě kluci mají prázdniny, takže trénují taky, jako, takže se to kreje, ale jak se od září, tak se bude zapojovat, jak to jenom půjde k nám taky, aby nám pomohl a bude to takový, že my s Jardou zase trošku tu ofenzivu, nebo ne trošku, ale víc tu ofenzivu a Franta Ptáček s Tomášem Hamarou si rozdělejí víc tu defenzivu, ať už to je týká jako práce s bekama, individuální práce s bekama, systémová práce jako taktická a oslabení, to samý já s Jardou Hlinkou, tak jak jsme i loni v podstatě to bylo. Takže to jako, ono to bych řekl, tak nějak plynule pokračuje. No. Pojďme teď na aktuální kádr, to vlastně po konci loňské sezóny skončilo původně 12, nakonec 11 hráčů, že on zabuchtal, nakonec zůstal, přišlo 6 hráčů, tak jak jsi teď spokojený s kádrem a vidíš třeba nějakou pozici nebo nějakou typologii, která nám ještě chybí, nebo která vám chybí, a říkám nám, jako kdybych to tady trénoval já. No, já jako, když jsme jako nějakým způsobem potom postupně se to vyvíjelo, tak já už jsem dělal nějaký, myslím, že rozhovor, teď nevím, jestli tady s kým jsem to dělal, jako jak tam bylo, že bych jako si představil ještě jako do tohohle toho jednoho beka, jednoho útočníka. Je pro nás. Pro naše stránky. No, tak tohle vlastně já jsem na to odpovídal a potom přišel Moravčík. Mm-hmm. Takže to bylo takový, to moje jako, ještě jako víceméně jako, nevím, jestli to je přání, nebo jestli to je jako takový konstatování. Já musím samozřejmě respektovat filozofii klubu, rozpočet klubu, nemůžu si tady diktovat, že tady chci Crosbyho a McDavida. Ale jako na to samozřejmě cítím to, jakým způsobem to jako doplnit nebo posílit nebo poskládat na těch různých postech. Tak si myslím, že podstatný jako pro Spartu bez ohledu na to, jaký je tady trenér nebo není, jako to je jedno. Jsou tady teďka nějak na více letech smlouvách ty kluci z té první pětky. Teď neříkám, že budou hrát jenom všichni jako v té první pětce, protože si to může třeba i jako zamíchat v průběhu té sezony. A to je, že Řepa, Horina a Sop, jo. To jsou prostě tyhle ty kluci, kteří tady mají více lety smlouvy, jsou tady spojený teďka s tou Spartou a je to takový ten základ. No a teď samozřejmě odešli nám hráči do toho útoku poměrně do skuků. A teď tady byla teda možnost prodloužit spolupráci, nebo ne prodloužit, ale on už tady loni trošičku se objevil s Chlápou, že jo, který tu Spartu taky v minulosti v sobě má.
No a Kašička, to jsem, oba dva jsem znal už trošku z nároďáku, já jsem tam měl jako mladý v tom předsezonním kempu, takže jsem jako věděl, jako, o jaký kluky jde a i jsme samozřejmě sledovali dál. Takže si myslím, že to jsou fakt dobrý kvalitní hráči v dobrém věku, který určitě mají jak ambici svojí, tak budou mít určitě i tu klubovou, to jsem potom přesvědčený. A Erik Torel se jako nabízel potom, nebo respektive jsme tam hledali ještě nějaký post, ale jako na tom českém trhu už toho nebylo úplně jako moc volného, nebo to třeba bylo jako i finančně třeba neschůdný. A na to Erika my jsme měli reference potom od Honzy Kováře, já jsem s ním byl v kontaktu, takže vidět, tak jsme viděli videa, samozřejmě toho hráče nekupujeme jako zajíce pytli, ale prostě máme nějaké informace, máme nějaký videomateriály dostupný. Takže jsme přesvědčeni o tom, že to bude taky správná volba, zatím se jeví velmi dobře. Jako, takže věříme tomu, že to nám jako hodně pomůže. Otázka bude Jolíka, jak zvládne přechod, jako, jednak je to teda Spartan, že jo, bývalej, ale někdy pořádně na takový úrovni nehrál, hrál oni poprvé trošku jako stabilně extraligu a v bývalým prvoligovým klubu. Ale nasázel to tam, jako celkem mu vyšla bodově dobře, ale sezona, ale samozřejmě víme typologicky, jaký to je hráč. Uvidíme, jestli to ustojí tady, jako tu Spartu. Takže já věřím tomu, že jo, nebo přál bych mu to, jako uvidíme. No a pak jsou tady kluci, ty mladí, co jsme tady měli, a budeme se snažit nějakým způsobem doplňovat, museli taky jako na to mít patřičnou výkonnost, ale jako v té přípravě makali, všichni to odřeli, charakterově jsou to dobrý kluci, což je důležitý, že to nejsou žádný namachrovaný jako mladíci, kteří si myslí, že už já nevím, co umějí, je na nich práce jak na kostele teda, zatím z těch kluků víceméně Vity tady zůstal z loňské sezóny, je tady, takže uvidíme, jestli se bude posouvat, protože to je kluk, který si myslím, že ten hokej umí, má výborný pohyb. Letos zatím malinko je takovej, nevím, jestli třeba není teďka jako trošku zavařený, jo, protože jsme toho měli hodně, ale takovou tu lehkost a rychlost z loňské sezóny zatím moc jako nemá, nicméně samozřejmě má čas jako na to. A pro mě příjemný překvapení zatím je Primula. Jako jednak v létě trénoval výborně, myslím, na suchu. Teď to předzávodní období mu vyšlo parádně. Uvidíme, jak teďka budou jak se bude prezentovat v těch zápasech ty ligy mistrů, případně potom té soutěže, ale jako zatím vypadá velmi dobře. Takže z toho jsem jako příjemně potěšený. No, z těch obránců, tam z těch mladých kluků, zatím to nikdo jako neuhrál, kromě Niny Tomova, který je 2004, kluk, který se nám fakt jako líbil hodně. A bohužel se zranil v prvním přípravném zápase. Teď začal trénovat na ledě. A jako z těch kluků se mi líbil nejvíc, myslím si, že má k tomu jako nejblíž. No. Ale tam se to hrozně mění, jo. U těch kluků to může takhle jako jít. Jo. To je jednou prostě má měsíc dobrý nebo 14 dnů dobrých a pak najednou třeba spadne malinko do nějaký jako takový tý výkonnostní díry propasti, ale s těma klukama se musí pracovávat trpělivost. No. Pochopitelně bychom chtěli rádi, byli bychom rádi, kdybychom někoho zařadili, zabudovali. Protože v té Spartě to není úplně jednoduchý, na který je tlak na výsledky a tak dále. Vždycky to tak je, ale zároveň každý, no a kde máte mladý hráč, kde máte, no a ty potřebují, ty musíme být buď výjimečný, jako třeba byl Rousino, že jo, který, nebo v době, když tady byl Simon, nebo Příba, tyhle ty hráči ještě, když tady byli, tak jenže ty stejně dřív nebo později utečou. Ale jsme za ně rádi, protože oni se třeba jednou vrátí a chtěli bychom, abych bylo víc. Přál bych si to, ale jako není to úplně jednoduchý potom zapracovávat mladý a do toho mít ještě jako výsledky. Ty mladí musí mít určitý jako parametry výkonnosti. Určitě souhlas pro mě vždycky, vlastně, když se mluví o tom zabudovat mladý, tak ono většinou to je tak, že ty mladí hráči jsou třetí, čtvrtá lajna, což třeba když to je někdo jako produktivní, tak vlastně na tom lidě toho vlastně moc neukáže, protože na přesilovku se nedostane, pokud je to vyložen ofenzivní hráč, takže je to vždycky takový balancování na tom vybrat tu správný čas, kdy ho tam postavit. Já s tím souhlasím, no, to je jednoznačně. A taky k tomu musíte mít třeba ty lídry, kteří jsou ochotní toho kluka vychovat. Který prostě potom jako třeba nejsou takový, že by na ně přenášeli, jako že ten kluk něco jako pokazí,
vy ho tam dáte znova, znova, on zase něco pokazí a až se mu to třeba začne dařit, až jako se to zlomí, anebo se to nezlomí a z toho prostě vypadne, jo, ale nějaký čas potřebuje. No a teď musíte mít i trpělivý ty hráče kolem, který samozřejmě taky mají své body, hrajou si taky o své smlouvy, o své kariéry a potřebují mít k sobě ty nejlepší hráče, aby jim to všechno klaplo a ještě, aby prostě někoho vychovávali. Tak to musí být třeba hráč typu, já nevím, jako byl třeba Erat, ale Erat měl vedle sebe Nečase a Nečas byl úplně jiná kategorie z těch mladých hráčů, jo? Ale třeba my jsme tady měli Rousina, taky nahrál první pětku. Mm-hmm. Jo? Ale ona to měl, jo? Takže potom jako není problém. Mně je jedno, jako ve finále já vždycky říkám takový to obehraný kliší, mně je úplně jedno, jestli je to černoch, běloch, jestli je to ženská, chlap, jestli má bambilion, nebo jestli má korunu smlouvu, jestli je 40-letý nebo 15-letý, mně to úplně jedno. Záleží jenom na té výkonnosti. A pochopitelně u těch malých ta trpělivost jako musí být, no, protože jako ne všichni, říkám, ty nejlepší prostě nám odcházejí ven a ty potom, co tady zůstanou a jsou dobrý, tak ty potřebují nějaký hájení a nějaký čas. No. Jak vlastně vypadá skladba týmu? Myslím to tak, jestli jdete za Jardou Hlinkou a Petrem Turnem, řeknete, chci tady toho konkrétního hráče, nebo spíš nějaká typologie, nebo levý křídlo, centr? No, je to takový jako ten denodenní proces při tom doplňování nebo při té obměně, ale větší roli teď v tomhle tom mají spíš jako to nějak s Línou, protože já, když jsem tady byl předtím, tak jsem v podstatě tu roli toho manažera ten první rok dělal a pak tady byl Patrik Martinec a s tím jsme denodenně jako vlastně probírali a komunikovali jako ten hráčský stav a ono vlastně ten kádr je furt jako živej. No, každý rok je to stejný. Přestupní termín, když je do 30. ledna, tak do té doby prostě pořád je to otevřený. Vždycky se může cokoliv stát. Reaguje se na výkonnost, reaguje se na zranění, reaguje se třeba na, já nevím, na nějakou krizi herní nebo něco. Takže, nebo třeba i nespokojenost hráče může nastat jako taky, jo. Prostě přijde, že málo hraje, není vytížený. To je třeba konkrétně i problém ve Spartě, že ne všichni jsou jako stotožnění s tou rolí, protože vy potřebujete mít hráče do první pětky, do druhé, do třetí, do čtvrtý. Když chcete mít silný kádr, tak musíte mít ty pětky všechny silný, ale typologicky samozřejmě jsou to třeba jiní hráči do těch pětek. No a některý ty kluci, kteří tady jsou, tak třeba i když hrajou třetí pětku, tak řeknou, že jako by chtěli víc prostoru nebo vám nehrajou první přesilovku, tak prostě hrajou málo a se nejsem vytížený, cítím se navíc a chtěl bych pryč, protože prostě ta role pro mě tady není. Jo. Ale mě potom třeba jako o to víc mrzí, že některý hráči jako sice jako řeknou nebo tohle a pak jdou do jiného týmu, ale v podstatě na té samé roli skončí taky. Hrajou třeba třetí pětku, ale nehrají ve Spartě, hrají někdo jinde. A někdy třeba ne, jo. Ale není to jako pravidlem, ale jako samozřejmě to sleduju, tohle. No ale to doplňování, ono taky, když jako toto mušlo, musíte nějak jako tvořit a profilovat, a to už je jako, to není otázka, že skončí sezona a vy teprve začnete něco. To je prostě nekonečný proces. To už se vytváří už na podzim, už se to řeší v zimě a už na jaře, už samozřejmě leden, únor, už ty hráči taky chtějí vidět, končím smlouvy. To sice se o tom jako nemluví jako, že do tyho jenom přestupní můžeme až od 1. května, ale ty karty už jsou dávno předem rozdaný. Jo. Normálně jako se o tom prostě každý, jako agenti jednají, dělají svoji práci, hráči samozřejmě chtějí vědět, co bude, jak bude. Někteří jako mají trpělivost, čekají, vědí, že třeba čeká kemp na mistrovství nebo po mistrovství. To vím sám dobře, když jsem u toho byl, že jo, a jako kolikrát ty hráči třeba jedou zkusit, jestli jim jde mistrovství a dostanou se na lepší pozice a tak dále, nebo na zahraniční angažmá. Ale tohle jako je spíš teďka jako na Hlínově a na to nějakovi, protože ono je taky logický to, když nevidí, jestli tady Jandač podepíše nebo nepodepíše, tak, nebo Miloš Hořava, tak musí jako oni nějak reagovat a to musí otvořit. Jo. A jo, něco jiného by bylo, kdybych já jim řekl, jo, v únoru je to takhle, tak potom samozřejmě to musíme jako probíráme, každý to jméno, každého toho hráče. A na druhou stranu, já ani nevidím jako moc do budžetu, nebo ne moc, ale vůbec, ani nechci. Je to prostě starost teďka jiných, já víceméně tohleto už jsem si odkroutil a není to úplně jednoduchý, takže já jako mám čistě teďka jako tu práci, tu trenerskou, tu hokejovou, to doplňování probíráme hráče, jo, typologicky, co by se nám hodilo, nehodilo a tak dále, ale pak je otázka nabídky na tom trhu, jednání s agentama, to já vůbec nevedu,
a pochopitelně ještě s majitelem klubu, který prostě buď je daný nějaký budget, anebo prostě je over budget, jo? To znamená, že on musí něco prostě odsouhlasit a pokud bychom jako měli posilovat, my můžeme jako hodně týmů začíná, že jo, třeba posilovat před playoff tyhle ty různý pozice. I my jsme nakonec to udělali, reagujeme na to. Jo, loni třeba nám vypadl Honza Piskáček, který měl trombózu, vypadalo to, že je konec sezóny, nakonec k nám připravo jsme udělali toho Ondru Němce. Měli jsme zraněného Pačese Pavelku, který nakonec taky nedohrál, protože prostě, když to vypadalo, že se jako uzdraví, odehrál nějak sérii s Olomoucí, ne úplně dobře, na jedný noze to odehrál. Mysleli jsme si, že se bude zlepšovat, ale ono se to spíš zhoršovalo, nedal to fyzicky, nedal to ani zdravotně. Takže prostě tohle to jsou věci, na které musíme být připravený, no, až ta situace nastane. Ale teď je to takhle, jak to je. Teď to nějak rozjedeme a uvidíme. Teď první zápasy, co vás čekají, tak jsou ve venkovní v Lize mistrů. Jak probíhá příprava na soupeře, kterého nemáte za humny, ale určitě se o něm schání informace hůř. Máme nějaký videomateriály z toho teda, pochopitelně i oni začínají, takže jako to mužstvo taky není úplně stejný jako loni, ale každopádně nějakou videomontáž pro hráče máme připravenou, ale je pravda, že teď v tomto období jsme se zaměřovali hodně na sebe, sami na sebe, to znamená to, co my chceme hrát, to, co hraje soupeř, máme tam pár bodů jako těch podstatných, co ten soupeř hraje. A i tu švédskou ligu samozřejmě taky vidíme, hodně Miloší sledoval. Ale jsou to trošku jako jiný styly toho hokeje, který na sebe narazí. Takže nějaký materiál o nich máme, informace ty hráči dostanou, ale nechceme taky jenom se přizpůsobovat tomu, aby jsme říkali, co oni, my taky chceme, co my. A na to jsme se teď zaměřovali. No. Jak vlastně vypadá, jestli můžete přiblížit posluchačům, jak vypadá příprava na nějakého protivníka? Nemusí být liga, myslím, může to být naše liga. Jak se připravujete? No potom, když jdou ty zápasy v rychlém sledu, tak, nebo já nevím jak kdo, ale já to mám tak, že nebo záleží jako taky, s kým to děláte. Jo. Třeba Miloš Loni, tak se díval hodně na ty situace, co se týkalo té defenzivy a přesilovek soupeře. Na to si stavěl svoje porady a já jsem zase třeba naopak dělal jako oslabení soupeře a naší třeba přesilovku v tomto směru, nebo nějaké ofenzivní věci, hlavně předbrankové prostory, nebo hru v útočném pásmu, přechody, vstupy do pásma a podobně zakládat. To je jako rozdělený. A my jak máme, že nějaký ty porady a podobně, jako třeba videoporady, tak vždycky si to ukládáme, tak Zelí nám vždycky jako vytvoří složku, takže máme třeba, já nevím, přípravu na Pardubice, zpětně se vrátíme a jsou tam třeba věci, které třeba Pardubice nebo kterýkoliv jiný tým je něčím třeba typický. A to si oživíme. Plus třeba zkoukneme zápas, podíváme se na nějaké situace, které jako budou ten našeho názoru podstatný pro hráče a pochopitelně potom je třeba i naše hra. Co nám jde, co nám nejde. A z toho to vždycky jako se domluvíme, co odprezentujeme těm klukům. Je pravda, že tohle je diskutabilní vždycky, jo? Že třeba zrovna Jarda Linka je odpůrcem jakýhokoliv videa, protože prostě jako hráč to nesnášel. Neměl to rád a na druhou stranu on prostě do toho musí dozrát taky. A já netvrdím, že to, ten videomateriál, že to je gro úspěchu a tak dále. Ale jako samozřejmě bavím se o tom hodně s trenérama, mám informace, jak to probíhá třeba venku, jak to probíhalo v Rusku, jak jednotliví trenéři, kdo jak se připravuje. Tohle je pro mě taky jako inspirativní, ale ty informace ty hráči potřebují dostat na této úrovni, musí je mít. Jo. Jenom jako si to říct, jo, nějak takhle. Jarda byl spíš takovej, že to dělal pocitově, ale prostě jsou hráči a třeba, já nevím, například Tomáš Plekanec, který naopak ty informace úplně hltá vyžaduje. A vy jako trenér, když tu informaci a ten servis těm hráčům nedáte, protože to si myslím, že je naše práce, tak ten hráč si potom může z toho vybrat, co potřebuje. To znamená, jsou nějaký pre-scouty před zápasem, jaký mají oni bule, jaký mají oni zakládání, nebo informace na jednotlivý hráče. To se potom jako třeba rozebírá víc play-off, když se na sebe narazí
pěti, v šesti, v sedmi zápasech, tak prostě jednak ty hráči už se znají, ale před tou sérií charakteristika třeba těch hráčů, tak jak to je. Dáte to, vylepíte to a jako když třeba řeknu pět hráčů si toho všimne a něco si z toho vezmou, tak pro nás je to dobrý. Ale není to povinný. Jestli ten hráč kolem toho jde a koukne na to a sere na to prostě, tak nemá to povinný. Ale tu informaci může nabrat, může ji načerpat. Má to tam. Podstatné informace samozřejmě do těch hráčů dostat. A tohle je větší téma, jak v nejkratší době nejkonkrétnější informace, tak aby těm hráčům to zůstalo jako nově. Já třeba teď letos na porady si beru stopky, abych nebyl dlouhej a mám to nějak jako časově omezený. Na druhou stranu je to rozsekaný třeba do více, jako do více fází. Kratší, jasný, adresný, ale třeba jich je víc. Je to jako s dietou. Žereš pětkrát denně, málo, ale žereš. A dostáváš do sebe to, co potřebuješ. A tohle to prostě říkám, jsou hráči, kteří to nesnášejí, ale jsou hráči, kteří to vyžadujou a ne všem se jako to jako může líbit, ale ten trenér je tam o to, aby ty informace předal. A Jarda je zatím zastáncem toho, že to ty hráče jako spíš unavuje a říkám, má to, on to má také, měl to nastavený jako hráč a teď jako v podstatě s náma na ty porady jako chodí nebo něco, ale jako cítím, že to není jako úplně pořád jako pro něj. Ví, že nějaký bejt musí, ale je tam ten určitý odpor ještě z té hráčské kariéry. Jak moc vlastně bys řekl, že ta trenérská pozice směrem k hráčům, jak moc musí být člověk psycholog a jak moc je to o té taktice a o té veškeré přípravě? No, jako asi odpovím podobně jako na tu předchozí otázku. Jo. Je to vždycky záležitost toho, že samozřejmě ta psychologie je důležitá. Poznat ty hráče, jako, protože každý hráč je jiný a co komu vyhovuje. A to chvilku trvá. Jo. Jednak ten trenér musí jako to vnímat, musí ty hráče jako poznat a pak samozřejmě musí mít ten cit pro to, aby ty hráče dokázal motivovat nebo aby je dokázal prostě pozbudit nebo naopak třeba malinko sundat z hrušky dolů, když prostě cítí, že už je toho moc. A samozřejmě být i spravedlivý. Jo. Jako to je strašně užitý. A říkat pravdu do očí. Prostě i třeba nepříjemnou a do očí. A tohle si myslím, že je jako hrozně důležitý a ne vždycky se to povede, ne vždycky je ta protistrana otevřená, ne vždycky protistrana má ráda pravdu úplně do očí, protože pak najednou třeba, ale ono je to, a někdo vám řekne, a to je jako v životě stejný, jako, ale je lepší daleko, když mi to řekneš na rovinu, než aby si chodil kolem horký kaše, nebo někde za zádama něco, nebo tohle, no. Takže jako, ono je vždycky jako jednodušší chválit nebo plácat po zádech. Ale potom, když třeba něco není úplně ono, tak se to musí prostě pojmenovat a říct tak, jak to je. A jako asi, já nebudu hodnotit sám sebe, protože to nevím. Já mám pocit sám o sobě, že třeba ano, mám nějakou třeba, tak jako třeba tady s tím letím nějaký, jestli jsem vyhrál, nevyhrál, jo, že jsem třeba tvrdej, přísnej nebo něco, ale věřím tomu, že tam je i to ale spravedlivé a důsledné, protože prostě já sám jako tak, jak to mám nastavený já v životě, nebo sám k sobě, tak to vyžeru i od druhých. A řekl jsem si sám před sebou, že jakmile tohleto já přestanu dělat, tak radši s tím skončím. Pro mě je to jako zásadní. Dělej, co máš, dělej to dobře. A samozřejmě i tě to musí bavit. A jako já naštěstí to mám daný tak, že prostě nejsem na tom finančně závislý. Nemusím to dělat pro peníze. Dělám to, protože mi to baví. Až mi přestane bavit, anebo nebudu k sobě tak upřímný, že jo, prostě sedu na to, dělám to jenom proto, že tam docházím, nebo tohle, tak to nemá cenu. A také to vyžeru i od těch jiných. Nebaví tě ten hokej už, nebo nechceš tady být, nebo tohle. Tak běž budu dál prostě, protože to nemá cenu, to je zbytečný. Ale samozřejmě ne vždycky je takhle na ružích usláno, jo? Ne vždycky každý, to úplně, každý má nějaký výkyvy v tom životě, i v té kariéře, prostě, když se nedaří, nebo já nevím, něco prostě, nebo ty osobní problémy se do toho promítají. Každý ten hráč má nějakou duši, má každý má problémy, jako všichni v tom životě máme. Takže jako v tomhle tom ten hráč musí dostat i nějakou třeba oporu nebo pomocnou ruku. Ten trenér to musí nějak vyhodnotit, vždycky to klima, ale to, co je důležité jako k tomu kýženému cíli, mnohdy třeba vede cesta, že ty hráče, když to muž je natolik dobrý, natolik silný, ten trenér nechá být, ať si to hrajou hráči, ať je to na těch hráčích. Protože
znám plno trenérů, hlavně v té minulosti, kdy prostě to, ten tým uhrál, ten trenér tam mohl být kdokoliv. Ten tým byl výjimečný, silný, měli tam osobnosti, lídry, kteří si to mužstvo řídili. A umění toho trenéra bylo vycejtit to a nesrat se jim do toho. Pochopitelně, když třeba je mužstvo, který není nějak vězný, nebo není nějak jako úplně, že by si to mohlo hrát samo, tak ten trenér by tomu měl nějakým způsobem pomoct. Ale není to vždycky jenom o trenérovi. Musí se to sejít všechno, musí tam být ty správní lídři, musí se vyhýbat zranění a musí ty hráči mít tu formu zrovna na to playoff, prostě, aby se to uhrálo. Ale musí se tam taky člověk propracovat. V té dlouhodobé části taky není jednoduchý jako si projít tou soutěží. Zejména letos to bude těžký pro nás. Hrajeme normálně režim jako NHL, máme ligu mistrů, minimálně 6 zápasů, 56 zápasů, nebo 4 zápasy víc, plus je tam 3 až 5 zápasů na turnaji v Davosu. Jestli bude nějaký playoff, jakože musí být, jako tak to je prostě 75 zápasů za sezonu, to je hodně, hraje se obden. Ten program je hrozně šlapaný. A ještě k tomu v outučku, že jo, ten program je taky takový, že se musí ty zápasy různě možně překládat, takže s tímhletím vším si musíme poradit prostě. Takže to nebude to letos jednoduchý. Ale jako těším se na to, uvidíme. Musíme dobře odstartovat, vykopnout, no. Uvidíme, už zítra nás to trošku prověří, nebo o víkendu. Ale chvilku možná třeba si to bude sedat, jo. To mužstvo zase nějak jako trošku pozměněný je, takže doufám, že jako navážeme nebo nahodíme motory. Oni nám to taky z začátku úplně jako neštimovalo. Taky se to postupně vrousí. Já si pamatuju na přípravu, když jsme tady hráli s Libercem, nebo nějaký ten T-Sport Cup nebo něco. Jsme tady prohráli a viděli jsme, že ten Liberec je vejš. No, že my jsme měli sice snahu nebo něco, ale tam, my jsme tenkrát s Hřádkem na sebe koukli a řekli jsme, ty vole, jestli na Vánoce se dostaneme aspoň přibližně k této úrovni, tak budeme dobrý. A pak na Vánoce najednou jsme vedli tu ligu, koukli jsme se a hřeba jsme hráli nějak někdy, teď nevím jestli před nebo po Vánocem a nějak s tím Libercem. A ty jsme hráli a teď já jsem říkal Hřákovi, hele Hřáku, pamatuješ si, jak jsme hráli tu přípravu? A ty vole, to jako, ne, že bychom byli úplně učesaný, ale to prdele, když vedeme ligu, ty vole, tak zase tak jako úplně mizerný být nemůžeme. Já vím, Josef, ale jako, teď víš, kolikrát k nám to skřípe, ty vole, tohleto. A říkám, já vím, ale pořád to není tak, vole, jakož to. Spíš do prdele, zatím aspoň vedeme můžeme. Samozřejmě někdo tomu přikládá větší, ale já takhle, já vím, že na Spartě, když by se jako nehrálo úplně v té první polovině, já jsem přesvědčený o tom, my tady se třeba kolikrát o tom bavíme, nebo ne mockrát, protože už mě jako znají nebo tohle, že ty vole, oni ty fanoušci, oni řvou, že prohrajeme tamhle někde ze Sláví, nebo že prohrajeme tamhle to, co tam ten idiot dělá, nebo něco. Tyhle, jako, prostě já vím, že to k tomu patří, já se tímhle tím vůbec jako nezaobírám, protože já nepoužívám sociální sítě, nemám je, nechci to ani vidět, nechci to slyšet, protože vím, že dostávám naloženo a to je jedno, jestli od toho nebo od toho, prostě ta společnost dneska je takováhle a je to jedno, jestli je to spartianská společnost nebo česká společnost. Prostě beru to jako jednu celou skupinu, která je spíš jako taková ta nenávistná a nepřející a kolikrát ani jako nekompetentní k tomu jako nevidějí do toho, nevidějí úplně pokličku. A já se snažím jako tohle to jako úplně odbourat, protože to bych tu práci nemohl dělat. Že? To se mi třeba i ty kluci některý, když potom ty mladší to si myslím na tom fungujou furt, ne? Ty jsou furt na tady tomhle tohle. Tak prostě tam přijde ty vole, ten hovno a tohle z toho a teď jde o to, jestli se rozklepe, nerozklepe, jo. Já ani nevím, co tam je nebo není, tam nečtu, protože vím, že vždycky je nějaká skupina, která buď někoho má ráda, tak ho vynese do nebes, i kdyby hrál 13. místo a někdo někoho bude pranířovat forever, protože prostě ho nemají v lásce, tak si myslím, že já ani nevím, který. Já jsem víc v té škatuli, možná jsem jenom v té škatuli tý špatný, ale jako mi to úplně uprdala. je to prostě, beru to takhle, no, takže moje přání je to, ale říkám, to se bavíme až někdy o březnu, o dubnu, ale jako teď se musím soustředit na to, aby jsme dobře odstartovali a to už to nějak učesat, protože zatím to není úplně ono ještě. Není to, zatím to není úplně jako, dneska ten je úplně hrozný, jsme se ani nepřihráli, uvidíme, ale na druhou stranu si myslím, že je už taky jako mám něco za sebou, že už doufám, že si poradím. No. Dobře, my moc děkujeme za skvělý rozhovor.
a budeme se těšit na nadcházející sezónu. A Spartě samozřejmě fandíme a přejeme to nejlepší, takže děkujeme. Jo, já taky děkuju. Dostal jsem informaci, že jste rozumní chlapci. Tak... Sparta vždycky měla ty největší cíle a vždycky to byl titul. A... Kdo do té kabiny, do té spartianské vlez, tak věděl, že prostě tam nechce prohrát. A nechal tam prostě duši a celý to spartianské srdce a to nás prostě zdobilo a to prostě bylo to krásné.